Mě zajímají ty praktické věci, protože já si fakt nedokážu představit, že ty uh, děláš to rychobruslení, což jsou prostě dlouhý zkus, ty nože jsou úplně jiný, ty bruslení, a najednou jdeš rád hokej. Tak uh, na co, jsi, co byl největší problém, přes, co, co jsi musela naučit? No, tak představoval jsem si to, že to bude trošku jednodušší, jo. Trošku jsem se asi přecenila. Uh, nejtěžší, uh, hodně lidí si myslí, že nejtěžší bylo to, že jsem uměla překládat jenom doleva a teď bych měla i doprava, to, ale to já nebylo doleva, to nejhorší. Uh, změna směru určitě ale skoordinovat to s, jako s kotoučem na hokejce, kdy jako máte ty ramena víc zavřený, ne nemáte tam ten rozsah o, těch paží, tak o, to byl problém a potom jako hlava nahoru a dalších tam x lidí, který se okolo vás pohybují, takže, takže to, chvilku, to chvilku trvalo. Než ja, se to Jak dlouho ti to zabralo, než jsi se s tím zžila se vším? Tak já si myslím, že kdybych ještě teď hrála, tak budu ještě po stále pokračovat v tom, abych, abych byla vlastně jako Jeden z toho mužstva, abych byla jako týmový uh, hráč, abych uh, se naučila vnímat ten prostor okolo sebe. Takže si myslím, že to by bylo na, na celý život, ale myslím, že ta poslední sezóna v tom Finsku mě, uh, jsem stála hodně prostoru a tam mě naučila opravdu i jako trochu přibrzdit, protože já jsem viděla Kotouč, že jo, dopředu prohraná situace, já jsem zařadila prostě, že jo. teď jsem tam měla, ten Kotouč to pro mě bylo jako cílová páska. Teď já jsem tam samozřejmě dala první, a teď jsem a měla ten kotouč a říkám, co teď budu dělat s tím. <laughs> Mě to házela po těch prknek, že jo, prostě. A takže jako dobrý na ten backcheck možná, miláček trenérů, že, jo, že já backcheckovala prostě tam pořád. <laughs> ale jako asi to nebylo úplně jako, že bych vytvářela tu hru, no ale což je pochopitelný, to už ne, ne, v tomhle věku nedoženete.